Město Bruntál slaví už 800 let. Přijďte si i vy užít velkolepé oslavy v Bruntálu od 21. do 23. června. Těšte se na třídenní maraton hudby, sportu, tance, atrakcí a dobrého jídla a pití. Pestrý program bude probíhat po celém městě. Vystoupí hvězdy českého hudebního nebe, skupiny Kryštof, Turbo, Buty, Gabriela Gunčíková a mnoho dalších. Nenechte si ujít městské slavnosti od pátku 21. června do neděle 23. června. Bude to stát za to. Více informací a podrobný program najdete na www.mubruntal.cz.